Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 27. října. Jazzem Blues Festival 2016 v Ústeckém domě kultury. Přípravy na hasičské slavnosti v Litoměřicích začaly. Litoměřická porodnice nabízí rodičkám na standardní služby. Zdravé město Litoměřice obhajuje kategorii A místní agendy 21. V Národním domě v Ústí nad Labem se předposlední říjnový víkend konal Mezinárodní Jazz and Blues Festival. Akce, na kterou se sjeli hudebníci z celého světa, letos slavila významné jubileum a i tentokrát byla dvoudenní. Pátek jsme věnovali českému jazzu, takže to byly tři české jazzové skupiny. I když se jmenuje španělsky, tak jsou to Češi, Los Quemedas. Potom to byl kvartet Jiřího Skivína a Martin Schulz a jeho přátelé, takže to byly tři české kapely. Zítra to zase bude opačně, budou to tři zahraniční kapely. První bude Scott Henderson Trio, což je vynikající americký kytarista. Potom to bude trojice Stickman, kde jsou strašně slavní muzikanti, jako je Tony Levin, Pat Mastelato a Marcus Reuter. A na závěr to bude Stan Webb and Chicken Shack, což je slavná britská blues rocková kapela už z 60. let až do dneška. Jedná se o 20. ročník. První jazzový festival vznikl v Ústí v roce 1996 a dneska je to 20. jubilejní ročník tohoto festivalu. Jsem rád, že i letošní ročník je hodně navštíven a že máme oba dva dny vyprodáno, takže je to takové povzbuzení do dalších let, aby jsme pokračovali. Přestože Mezinárodní festival Jazz and Blues je pro letošní rok už minulostí, kalendář akcí Ústeckého kulturního střediska je stále plný. Přesvědčit se o tom můžete na www.ksul.cz. Litoměřice mají před sebou v pořadí už 7. hasičské slavnosti. Přestože proběhnou až v červnu příštího roku, přípravy na ně začaly už teď. Celorepublikový sraz hasičů by totiž v roce 2017 mohlo navštívit až 30 000 lidí. Město Litoměřice je spolupořadatelem akce. Je to velká propagace města a nás těší, že město je spolupořadatelem. A už vlastně spolupracujeme tradičně se Sdružením pro obnovu hasičských tradic, dále s Ústeckým krajem, Hasičským záchranným sborem České republiky a Sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska. To jsou takoví ti hlavní pořadatelé. A samozřejmě, že to není jenom o propagaci města, ale je tady spousta lidí, musí se ubytovat, musí se stravovat, je využité výstaviště zahradaček, takže určitě velký přínos. Máme se skutečně na co těšit, je to jedna z vůbec největších akcí v celé České republice, z hlediska hasičů největší. A myslím si, že každý z návštěvníků si tu přijde na své, ať to je přehlídka hasičského oblečení, hasičské techniky, od těch nejstarších po nejmodernější. Návštěvníci mají možnost třeba i se rozhlédnout po městě z těch nejvyšších plošin, mají možnost navštívit i sbor profesionálních hasičů. Samozřejmě, že na této akci se z velké části podílí i jednotky dobrovolných hasičů, nejen z celé republiky, ale i ze zahraničí. Organizační výbor slavností se tentokrát poprvé sešel o něco dříve, než je obvyklé. Může za to obrovský zájem ze strany hasičských sborů. Schůzky se zúčastnil například zástupce generálního ředitele hasičského záchranného systému nebo zástupce Ústeckého kraje. Tato první organizační schůzka, to je taková novinka. My jsme vždycky začínali v lednu toho roku, kdy se konají slavnosti, ale tentokrát jsme začali trošku dřív, protože už cítíme ze strany dobrovolných sborů a profesionálních sborů, že by chtěli na ty slavnosti příští rok přijet a že ty organizační přípravy by tím pádem jsme se rozhodli, že začnou dříve.
Hasičské slavnosti se v Litoměřicích konají vždy jednou za 3 roky. I ty, které proběhnou v roce 2017, budou lákat na výstavu hasičské techniky na zahradě Čech a na průvod v centru města. Stále je to akce 2denní. Proto rozvrhujeme akci tak, aby si přišli na své všichni, kdo se jednak chtějí zúčastnit té akce, podívat se na výstaviště, prohlédnout si ty exponáty a i pro ty, kteří se chtějí zúčastnit toho průvodu, kouknout se na průvod, kouknout se na to, jak ta technika jede, jak se hýbe. Proto v sobotu je opět zase slavnostní nástup a průvod na Litoměřickém náměstí. Opět vyvrcholení té akce bude na lodním náměstí v Litoměřicích, kde se složky integrovaného záchranného systému budou prezentovat opět technikou na vodě, ve vzduchu, bude se ta technika hýbat a součástí toho bude hasičská hudební fontána. Na požadavky rodiček zareagovalo v nedávné době gynekologicko-porodnické oddělení Litoměřické nemocnice vybudováním dalších 2 nadstandardních pokojů. Jejich počet tak na stanici 6 nedělí vzrostl z 5 na 7. Na stanici gynekologie je potom k dispozici 1 takový pokoj. Po rekonstrukci porodnice jsme mívali jenom 3 nadstandardní pokoje. O tyto pokoje byl u maminek velký zájem, tak jsme brzo přidali další 2 nadstandardní pokoje. I přesto jsme nemohli splnit všechny požadavky nastávajících maminek. Proto jsme se letos rozhodli přidat další nadstandardní pokoje. Od maminek je hodně velký zájem a nejenom z našeho regionu, ale přicházejí sem rodit i maminky z Ústí a z Teplic. Kromě nadstandardního vybavení pokoje, jehož součástí je lednice, televize nebo rychlovarná konvice, je zde samozřejmostí možnost výběru stravy, rychlé Wi-Fi připojení a možnost ubytování doprovodu. Maminky zde zdarma dostávají i jednorázové pleny pro miminko. Bohužel žádná maminka neví, kdy přesně přijde rodit, proto nemůžeme dělat rezervační systém nadstandardních pokojů, ale vždy při příjmu na porodní sál si maminka již může říct o nadstandardní pokoj, jestliže je volný, okamžitě je již rezervován pro ní. Jestliže nemáme v tu chvíli nadstandardní pokoje volné, snažíme se, jakmile se uvolní nadstandardní pokoj, mamince tuto možnost uskutečnit. Pro rodičky i jejich příbuzné doznalo příjemné zlepšení také zázemí před porodem. Zde si maximální pohodlí před samotným porodem užívají všechny budoucí maminky. Nechtěli jsme čekat na rekonstrukci porodního sálu, proto jsme se snažili i zde zlepšit prostředí podle současných i trendů a umožnit i budoucím rodičům již strávit ten čas porodu v domácím prostředí. Změnili jsme jak příjem porodnice, porodního sálu, tak i zde jsou jednolůžkové pokoje, které umožňují maminkám s tatínkem trávit dobu porodu. Jsou vybaveny opět nad standardním lůžkem, jsou vybaveny lednicí, křeslami a toto vybavení připomíná domácí prostředí. Za nadstandardní ubytování v nemocnici si rodičky musí připlatit, ceny jsou ale velmi příznivé. Více informací o nadstandardních pokojích na gynekologicko-porodnickém oddělení Litoměřické nemocnice je možné žádat na telefonním čísle 416 723 816. Vedoucí pracovníci Městského úřadu v Litoměřicích společně s vedením města před představiteli Národní sítě zdravých měst, zástupci ministerstev a členů hodnotitelských komisí prokazovali, zda bylo město Litoměřice oprávněně na konci loňského roku zařazeno do nejvyšší kategorie A místní agendy 21, což je výrazem vysoké kvality veřejné správy, respektive zda průběžně plní doporučení a podněty, které mu při zařazení do nejvyšší kategorie kvality byly uděleny. My jsme museli letos na základě připomínek a doporučení prokázat určité zlepšení v tom postupu. Existuje 10 oblastí, jako je veřejná správa, zdraví, kultura, školství, životní prostředí a další, kde musíme prostě prokázat nějaký postup a nějaké zlepšení proti tomu uplynulému roku. Jak se to povedlo? To musí rozhodnout pracovní skupina místní agendy 21 při Radě vlády pro udržitelný rozvoj a my se ten výsledek dovíme začátkem prosince na výroční národní konferenci Národní sítě zdravých měst.
Vedoucí jednotlivých odborů úřadu společně s vedením města popisovali změny ve městě za poslední rok i s ohledem na doporučení hodnotící komise z loňské obhajoby, jako třeba zrychlení postupu při hledání cest využití tzv. Brownfields, tedy nevyužívaných ploch určených dalšímu rozvoji, nebo většího zapojení veřejnosti do diskuze. Hodnocení se letos zúčastnili i hosté ze Slovenska. Zdravé město Trnava je jedno ze tří zdravých měst na Slovensku vedle Banské Bystrice a Bratislavy města. A my jsme letos navázali s Trnavou spolupráci, takže oni se přijeli podívat, jak to tady děláme a jak prezentujeme ty naše výsledky. Cílem Národní sítě zdravých měst totiž je trošku pomoct, aby na Slovensku vzniklo obdobné sdružení, které tam sice už existovalo, ale už tam zbyla skutečně jen ta tři města a Trnava by mohla být zárukou, že by v tom hodně mohla pomoci. Trnava si svůj vzor vybrala velice dobře. Litoměřice totiž patří v kvalitě veřejné správy dle měřítek Organizace spojených národů k tomu nejlepšímu v České republice. Důležité je to, že ten projekt Zdravé město, jakožto projekt Organizace spojených národů, že už vešel skutečně do úřadu, takže je to týmová práce, zapojují se nám vedoucí odborů a skutečně ten postup k té kvalitě života určitě v Litoměřicích je znát. Tím neříkám, že nemáme nějaké nedostatky, samozřejmě, ale ty se snažíme postupně dle možností napravovat. Dělat chytrýho je snadný, zvlášť když je jeden chytrý. Chytrý, jo? A kolikrát jsi dělal maturitu? 10krát nebo 11krát? Jednou. Jo, takže teď už jenom jednou, jo? To s těma zasnubama teda moc nenadělali. Já a u nás jsme byli zasnoubení 5 let. A že jsme těch 5 let potřebovali, abychom se navzájem poznali a naučili se tolerovat svý chyby a tak. Je, to bude tvoje žena, Miku. Jo. Hele, a změnila se hodně od té doby, co jsi měla. Chcete-li si prohlédnout pěknou knihu z obrázky, není nic jednoduššího. Prostě vyberete si ji a prohlížíte. Nevidomí lidé, ať se to zdá neuvěřitelné, to mohou udělat také. Potřebují ale speciální knihy hmatově ilustrované. A právě na podporu vydávání takových knížek pro nevidomé děti pořádá spolek Muzika et Education v Litoměřicích adventní benefiční koncert. Uskuteční se v neděli 18. prosince v litoměřickém kostele Všech svatých a vystoupí na něm skvělí interpreti, tenoristé Jakub Pustina a Jaroslav Dvorský a pianistky Ráchel Skleničková a Marta Vašková. Koncert začne v 16 hodin a vstupenky na něj budou v předprodeji od 1. prosince v pokladně Domu kultury. Čeká vás hodnotný umělecký zážitek. Hřát vás může ale i pocit, že jste přispěli na dobrou věc. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz.
Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Jetomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Jetomas, tým Jetomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider. Muzeum města Ústí nad Labem po roce opět zaplnili pohádkové bytosti. Den plný tematických her a soutěží tentokrát inspirovala jedna z aktuálních výstav. Díky tomu děti v muzeu mohly potkat například Mořskou panu nebo Živého piráta. Připravili jsme 12 soutěžních stanovišť, které se všechny týkají řeky Labe. Závisí to na naší hlavní výstavbě plavba na páře, takže proto jsme to všechno situovali, všechny ta strašidla na řeku Labe. A podtext tohoto dnešního dne je od pramene té řeky, od těch Krkonoš až vlastně k tomu Severnímu moři. Takže tady máme jak toho Krakonoše, tak další postavičky, které se té vody týkají, ale máme tady právě i například Potapiče nebo Mořskou panu, které jsou právě třeba z toho Severního moře, zase postavičky. Ústecké muzeum nesklamalo a i do dne plného zábavy zakomponovalo vzdělávání. Na půl vyhráno měli například ti, kteří znali zásady třídění odpadu. Děti mají tady za úkol vyčistit špinavé jezírko, musí vzít tři věci a rozstřídit je buď do skla, papíru, plastu, do směsného odpadu nebo do elektrozařízení a tím pomoct vyčistit jezírko a zachránit vodní vílu. Akce nazvaná Strašidla v muzeu se podle očekávání vydařila. Za pohádkovými bytostmi do centra Ústí nad Labem přišly stovky dětí. Programy pro tuto věkovou kategorii budou v Ústeckém muzeu pokračovat i nadále. Už ve středu 26. října se můžete zavítat na zábavné tvoření u příležitosti podzimních prázdnin. Rozšířit podporu obcí a spolků prostřednictvím programu rozvoje venkova, zvrátit spirálu poklesu obyvatelstva na venkově, mimo jiné podporu rodin, rodinných farem, dobrovolnictví, občanské pospolitosti a podobně. To jsou definované oblasti, které získaly mezi zhruba 300 účastníky Národní konference Venkov 2016 při diskuzi u kulatých stolů a v následné anketě nejvyšší podporu. Již 8. ročník Národní konference Venkov se od 20. do 21. října konal tentokrát v Ústeckém kraji a hostitelským městem se staly Litoměřice. Akci pořádal Spolek pro obnovu venkova České republiky a jeho odnož v Ústeckém kraji. Naše tři čtvrtě leté
Snažení vyplynulo v to, že se tady schází lidé z celé republiky na 3 dny. 2 dny hlavní vlastní konference, která se stává z dopoledního plenárního zasedání a odpoledních současných workshopů. Do odpolední svačinky jsou to workshopy v plenárním provedení a od svačinky odpolední potom budou kulaté stoly, kdy se workshopy roztrhnou na 3 kulaté stoly a budou diskutovat na nám nejpalčivější témata, která vyplynula ze závěru Evropského venkovského parlamentu v Šardingu v loňském roce, tak, aby jsme našli odpovědi, které jsou, jak jsem řekl, nejpalčivější pro českého venkovana. Konference se zúčastnila řada významných hostů, jako třeba litoměřický biskup Jan Baxant, hejtman Ústeckého kraje Lodřich Bubeníček a části programu i ministr zemědělství Marián Jurečka. Asi netřeba připomínat, že tuzemský venkov má i v dnešní době celou řadu palčivých témat k řešení. Spojovacím článkem bylo v tomto ohledu motto Člověk, bez něhož venkov ztrácí význam. Náměstek ministra zemědělství Pavel Sekáč kromě jiného poukázal na fakt, že je třeba podpořit vzdělávání mladých lidí v oborech zemědělského, lesnického a potravnářského charakteru. Vyzdvižen byl význam rodinných farem pro rozvoj venkova, často zaznívaly otázky sociálního zemědělství. Jako spolek máme jedno téma, které si myslíme, že je velice důležité. Je to potravinová soběstačnost této země. Moje babička říkávala, že když skončila na gestapu a všechno ji zabavili za války, tak poté vzala batoha, s batohem obešla Olomouc a vyžebrala pro děti prostě vajíčka, a máslo, sádlo a takový chleba. Zkuste to udělat dneska, když by se, kdyby k tomu došlo. Je to podle mě velice, velice nebezpečná hra, i když říkám, že ta krajina je naše dneska velice krásně kultivovaná, mohu to srovnat s 90. lety, kdy to prostě šlo docela špatným směrem a zarůstalo nám okolí měst a vesnic, takže ta krajina je obdělaná. Otázkou je, jestli ta krajina je schopna nás také uživit a to my vnímáme trošku možná jiným způsobem než zemědělci. Ono to není jenom o tom, jako jak se podaří rok ekonomicky, jak vyjde, kolik je zisku a nebo není zisku, ale myslím si, že samosprávy by si toho měly všímat a měly by daleko více tlačit na ochranu půdního fondu jako takového. Často slyšíme, že nám tady prostě poslanci odsouhlasili poměrně velké poplatky za to, když se bude někde stavět. To mnoho starostů opravdu zajímá, mířím teďka do vlastních řad. Místo toho, co by se zajímali, jestli ta půda, která je okolo toho místa, ve které oni spravují, je opravdu pro budoucnost dobrá a zda je taky třeba schopna zadržet dost vody. Souvisí to s ochranou prostě půdního fondu, protierozní ochranou, protipovodňovou ochranou. A tady si myslím, že jako samosprávy máme hodně velký prostor, kde se dá ten zemědělec, samozřejmě, když mu řeknete, že by měl prodat pole, protože tam budou stát baráky, tak je-li normální, tak to nemůže udělat. Ale je v této zemi opravdu ještě dost lidí, kteří slyší na to, že jsou tady jiné hodnoty, než jenom prostě ten okamžitý výdělek. Litoměřický region se prezentoval zkušenostmi v oblasti životního prostředí a kulturního dědictví. Vedoucí odboru životního prostředí Litoměřického městského úřadu Pavel Grindler hovořil o energetické soběstačnosti obcí. Ředitel zemědělského družstva Klapí Otakar Šašek o budování protierozních pásů zeleně. Starosta Malý Žernosek Petr Liška o zkušenostech se svozem a likvidací bioodpadu. Na téma s efektivnění přeneseného výkonu státní správy hovořil místostarosta Štětí Miroslav Andrt. Pro pořádající město byla celorepubliková konference nejen prestižní záležitostí s možností ukázat centrum zahrady Čech zástupcům samospráv z různých koutů země. Kromě té propagace je to o tom, že těm lidem se tady zalíbí a třeba i v rámci svých dovolených nás navštíví, tím nám vylepší zase výsledky v rámci cestovního ruchu. Ale je to také o tom, že tato problematika se nás více než dotýká, protože Litoměřice jsou trojkovým městem. V podstatě do určité míry spravujeme polovinu území bývalého okresu a máme veliké množství právě menších obcí, které jsou různě i po českém středohoří. A logicky toto téma je pro nás velmi důležité i zajímavé,
Dá se říct, že my jsme hned po zrušení okresu vyšli vstříc obcím, snažíme se jim nějakým způsobem být nápomocni. Pořádáme pravidelná setkání, vlastně dá se říct, že do určité míry se setkáváme se 40 starosty a starostkami menších obcí. A myslím si, že to je velice důležité. A to, že Litoměřice byly vybrány jakožto město, kde se bude pořádat tato akce, tak si myslím, že i toto jsou důvody, proč se pořádá právě u nás v Litoměřici. Během dne účastníci vyplňovali anketní lístky, aby tak společně definovali největší problémy českého venkova. Ty byly oznámeny na závěr konference, kterou zpestřili i 4 exkurze na Podřibsko, Lounsko, Úštěcko a Lovosicko. Součástí cest po regionu s cílem předvést příklady dobré praxe byla návštěva rodinných farem, vinařství a podobně. Předáním celkem 13 závěrů předsedovi vlády a jeho prostřednictvím vládě České republiky byl konferencí zmocněn její organizátor, tedy Spolek pro obnovu venkova České republiky. Z doporučení konference hodlají v následujícím období vycházet partneři, Spolek pro obnovu venkova, Svaz měst a obcí České republiky, Sdružení místních samospráv, Národní síť místních akčních skupin i Asociace soukromého zemědělství. Rovněž se stanou podkladem pro přípravu národní pozice na jednání Evropského venkovského parlamentu v roce 2017.